Teď máme pro vás novinku, která vás dost možná překvapí. Od tvůrců Life is Strange a Remember Me přichází nové akční RPGčko, kde si budeme hrát na upíry. Přichází vampír. Možná si ještě vzpomínáte na skvělou akční adventuru Remember Me, nebo aktuální hit Life is Strange. Na svědomí má francouzské studio Dontnod. A ačkoliv byste čekali, že se tvůrci okamžitě vrhnou do pokračování právě Life is Strange, paradoxně si dávají trochu na čas. A mají k tomu dost dobrý důvod. Jejich nová hra Vampyr drží krok se systémem rozhodování, jaký znáte z obou předchozích titulů. Nově však vypravují příběh o doktorovi, který se stane nešťastnou náhodou upírem, a to v Londýně kolem roku 1918. Cast be the choice. Je na čase, aby Dontnod představilo novou hru, a my jsme to cítili stejně. Proto jsme změnili univerzum, postavy, příběh a také jsme změnili i některé prvky. Ale stále se snažíme, aby se hráč musel ptát sám sebe. Jsi si jistý, že chceš tohle udělat? Budeš totiž muset čelit následkům. Je to složité, protože se jedná o těžké otázky a velká dilema. Různé charaktery a různá místa. Děj je zasazený do Londýna v době po první světové válce, kdy zrovna probíhá pandemie španělské chřipky. Tohle období je pro nás příležitost vyvolat ve hráči potřebné dilematické otázky. Asi vás nepřekvapí, že autoři vnímají vampír jako kombinaci toho nejlepšího z Remember Me a Life is Strange. Vypůjčili si tak ze svých her soubojový systém a komba různých schopností. Rozhodovací dialogy budou ovlivňovat celý svět. A aby toho nebylo málo, ještě se budete moci libovolně rozhodnout, koho zabijete, či necháte žít. Pokud zabijete někoho, kdo by vám v budoucnosti mohl přinést nový quest, prostě ho nedostanete. Nezdá se vám to. Hra zachází do extrému a to se nám svým způsobem líbí. Máte možnost být tím nejhodnějším upírem, který kdy žil, a nemusíte nikoho zabít. I to je možné. Celá hra se dá projít, aniž byste připravili kohokoliv o život, ať už je nevinný, nebo ne. Můžete se tak krmit pouze z krys, pokud chcete. To pro vás ale bude mnohem obtížnější, protože vždy je těžší být tím hodným. Na druhou stranu můžete být zlý a pokusit se zabít úplně všechny, ale budete se muset potýkat s následky, což jste mohli vidět na konci dema. Může se tak stát hodně špatných věcí, jelikož Londýn právě prochází těžkými časy po konci první světové války. Hodně lidí zemřelo, spousty se jich vrátilo zraněných, ekonomie upadá, také je zde španělská chřipka, která byla nejhorší pandemií vůbec, a tak můžete nadělat hodně škody jenom pár tahy. Musíme také říci, že občas vás hra bude taktéž nutit vzít si vlastní život, jelikož jste stále upír a je docela těžké od této skutečnosti utéct. Hlavní postava je zatím zahalena tajemstvím. Dozvěděli jsme se, že hrajeme za doktora, který se snaží vyléčit lidi, španělskou chřipku a rovněž vyléčit sebe, jako upíra. Od Twilight Saga uběhlo už hodně času, co jsme naposledy někde viděli hodného upíra. Cílem hlavní postavy je pomáhat lidem. Stále je to doktor a jeho práce je v nemocnici. Tomu hodně pomáhá, nejen při nacházení léku na španělskou chřipku, ale i při výběru obětí. Je to vůbec zajímavá situace pro upíra a jak uvidíte později ve hře, bude tuhle svou výhodu využívat. Je zde také ta myšlenka, že vampirismus je nemoc a jeho dalším cílem je samozřejmě nemoc vyléčit. Je to také zajímavý herní trik, který se dá využít, jelikož pokud je váš pomyslný cíl zdravý, tak má i jeho krev lepší kvalitu. Takže pokud chcete být vážně hodně zlý, můžete svůj cíl nejdříve vyléčit a až poté mu vysát krev. Je to sice hrozné, ale můžete to udělat. Nejdřív je uzdravit a pak šmik. Nečekejte žádný otevřený svět, spíše lokace, které jsou mezi sebou propojené. Vývojáři sami přiznali, že se necítí na dělání velkého otevřeného RPGčka. Je dobré říci, že jakožto pro upíra je pro vás dosti lehké ulovit člověka. Nicméně budete čelit lovcům. Měli někdy i desítky let tréninku, protože jsou součástí tajného řádu, který loví upíry již po stovky let. Takže se naučili několik zajímavých dovedností, pomocí kterých vás lehce dostanou. Vy sice máte své nadpřirozené schopnosti, ale neměli byste zapomenout na to, že lovci mají zase své. Vampyr se na nás chystá příští rok pro PC, PlayStation 4 a Xbox One.
be the choice. Partnerem E3 s Indianem 2016 jsou tito skvělí lidé. Děkujeme!